Zdravím vás, teďka zkouším PTUčko 3,2,1, nějaký, tyjo, nevím, Lko nebo Očko nebo něco takového, nějaký písmenko. A odlogoval jsem se na povrchu planety ve prospektoru, tak uvidím, jestli se naloguju zpátky na tom samém místě. Já jsem byl teďka týden na dovolené, takže jsem se tomu moc nevěnoval, jenom jsem to sledoval pasivně přes internet. Jak víte, tak patch 3.2 je live, ale pokračuju dál v menších opravách a různý bugy opravujou a vylepšují ještě něco. Co je pro mě zásadní, je, že Cutlass dostal vylepšený výhled z kokpitu, už tam nevadí ta příčka, ten avatar je posunutý kousek vejš, takže ta příčka je jakoby níž a nevadí to ve výhledu ven. Já osobně jsem si na to stěžoval trošku, asi mě nějak vyslyšeli, měli halušky a vylepšili ten výhled z toho kokpitu. Opovaž se, mi tady kašlat, smrkat, kejchat. To není na vás, pánové, to je tady na moji Petrušku. Výborně, povedlo se. Takže jsem na planetě, na jele a probral jsem se hezky v kokpitu na posteli. Teďka druhá otázka je, jestli z té postele stanu živej, protože jsem to jednou zkoušel v mým Cutlassu na live serveru. A sice jsem vstal, ale stal jsem do zdi a zabilo mě to okamžitě. No, takže opustíme. Moment, já se ještě podívám externím pohledem. Jo, jsem to já. Mám nějaký divný slipy. No nic. Dobrý. Ty FPSka jinak tady jsou stejný, jako byly normálně na live serveru, takže tady se jako nějaký upgrade. Tam toho já tě vidím. To nebylo na vás, pánové. To je jako rušivý element tady. Ty FPSka jsou stejný. Tady se to vlastně de facto nemění. No nic, tak zkusíme se... zkusíme opustit postel. No jo, snad to bude dobrý. Táhneme si svaly. Jo, dobrý. Tak fajn. Jinak jsem u mining outpostu. Neskoušel jsem to přímo v otevřené krajině. Je možný, že když se odloguje z takového outpostu, tak že máte větší šanci se vrátit. Kliká, ať mi to ukazovalo, co to bylo X, nebo jenom X, ne, X je lehnutí. No nic, tak zkusím se vstát nějak. No, doufám, že tady nevytuhnu, ne, dobrý. Tak jo, navíc jsem byl na noční straně, teďka se rozbřesklo a už je tady den, tak se půjdem podívat ven. Chat vypnu. Otevřeme.
No, dobrý. Tak fajn, takže s tím já jsem spokojený. Dostal jsem se na povrch planety po odlogování, což je super. Mezi tím odlogováním jsem si zapnul mikrofon, abych tady o tom mohl kecat, protože jak vy jistě dobře, pánové, víte, jak jste mi říkali, máte rádi, když přitom aspoň něco povídám. Je to takový hnusný zvyk, já to vím. Všude na internetu jste na to zvyklí, no, že prostě kdokoliv hraje, tak do toho kecá. Mě osobně to teda moc jako nebere, no, ale tak občas mám čas a místo, že si to můžu nakecat. A hlavně jsem si pořídil ten nový mikrofon toho Samsona, takže ten hlas můj je daleko lepší než v těch sluchátkách, takže budu se snažit, pokud to půjde, to tady trošku nakecat a doprovodit vás nějakým komentářem. Jinak já jsem velice spokojený, jak dodržujou ty termíny těch letošních kvartálových vydání pečů. A je to snad poprvé, co dvakrát za sebou splnili nějaký očekávaný jakoby deadline. No, při přiblížení jsou vidět šutráky. V tom prstenci, to je pěkné. Jo, ale jelikož je to mining station, tak si tady nemůžu respawnout nějaký vehikly. Já osobně snaportuju nějaký bugy, protože je to docela složitý to tam vepsat, správně to vepsat, je takový dost složitý na pochopení. Já si spíš užívám tu hru jako takovou. No, je to jedna z těch stanic, co obvyklejch. Už jsme několikrát navštívili, nic nového jiného tady. Tady jsou ubikace. No, ale ty FPS, to se mi fakt líbí, no, 33. Jo, jinak jsem s klukama z komunity teďka dvakrát řešil, prosím vás, FPS v závislosti na hardwareu. Jednoznačně nejlepší procesory i7, i5, i3 mají třeba o 10, 15 i víc FPSek méně. Takže když se to nezdá, tak opravdu ta vyšší střední třída i7, ať už to jakýkoliv, a hlavně vyšší frekvence dělají docela dost při tom hraní, takže pokud máte nějakou i5, 4 vlákna, no tak se nedivte, že máte 15 FPSek. I když to není optimalizovaný, tak prostě tady prim hraje frekvence procesoru. Pardon. A to jestli je to ta i7, nebo ekvivalent od AMDčka. To znamená, já nevím, ten Ryzen 1800 nebo ty novější generace. No, zkusíme těžit. Měly být vylepšený zvuky toho těžení, víc realistický, nebo realistický, v úzovkách realistický. Takže no, já si nechám, myslím, to je podvozek, abych to měl pomalejší tu loď a líp manévrovatelnou. Napnem si skener.
čím dál tím plynulejší. Víc mechanik. Tak jo, tady zastavíme. A už se na něco objevilo. Výborně. Co by mělo být jiný, je zvuk. To nechám doběhnout. By měl být zvuk toho ramene vysouvacího. Slachneme si to zvenčí. No, rozhodně je to jiný zvuk. Ale baví mě to. Jsem si myslel, že jsem tady úplně zapíkaný, nikdo o mě neví. To je hajzl. Myslím, jestli hraje kočka s myší nebo co. A přistanu. Buď to mě sundá.
To je záběr, pánové. Teďka ho nemám v kontaktu. Čeká zase v záloze. Hajzlik jeden. Jo, ještě jsem měl problémy se schováním zbraně. Jo, dobrý, to už funguje, takže to opravili. Tady mi nešlo vlastně dát do pouzdra zpátky. Furt se mi drželo v ruce. To mám trošku vysoko. Jo, vlezu tam dobrý. Ukropí mě. To je fakt, že na jednu ráno by bylo po mně. Si zkusím zevnitř teďka vysunout to rameno. Zvukový efekt by měl být novej. No jo, no tak je to takový trošku poladěný. Že bych z toho zrovna rodil, se nedá říct. Tak jo, tak se na to mrknem. Skenujem si to. Chemické prvky tady máme. Já si budu muset vypsat někde, co všechny ty chemické prvky znamenají, protože pětka z chemické byla. Důležitá věc. Ještě mě na to pozornil kolega z komunity, když budete chtít jakoby snížit tu energii do toho laseru, můžete se i vzdálit písmenem, pardon, číslem 3. No já se podívám ještě tady na další šutráky. Diamanty, podobné záležitosti. Jsem na ramena, poletíme se podívat někam dál. Je dobrý využívat to PTUčko a
proletět si veškeré lodě, které jsou, protože zas pak třeba 3-4 měsíce k tomu nebudete mít příležitost. A jelikož těžba je teďka jenom na tu jednu loď, tak je fakt dobrý si to užít, dokud to je. Protože za týden už to může být zase bez life verze a už si nezahrajete. Tomu říkám deviza Star Citizenu, protože můžete si zalít úplně se vším, nemusíte vlastně nic kupovat, můžete mít tu Auroru a jednou za čas prostě si můžete zalítat úplně se vším. I s tím Reclaimerem nebo podobnýma obrovskýma loděma. Jo, jinak chci upozornit, Obi-Wan začal trošku organizovat sraz česko-slovenský komunity Star Citizenu. Zatím teda jenom předběžně nějaký termíny se vypsaly a uvidíme, kolik se sejde lidí. Takže bude možno. Prostřed Republiky České sejít pokesat si, po případě, když to bude na nějaký termín, kdy je CitizenCon nebo Gamescom, tak se dívat na nějaký ty live přenosy, bude možnost tam i přenocovat a tak dále. Ale je to zatím opravdu předběžný, jenom padnul takový návrh, že by to šlo, že by jsme mohli. Žádný cíle na radaru. Jinak to fakt ještě hafo zbývá dodělat. Ten radar taky, když máte tu infračervenou stopu a ultrafialovou, nebo jaká je ta druhá, tak pořád to je takový základ, který se bude patřičně vylepšovat. Štíty vlastně nějak extra nebyly upravovaný nebo vylepšovaný. Teď jo, nevíš, co je agricium, chemický prvek. To jsou takový specifický. Předtím to byl nějaký vápenec sodíku nebo něco takového. Co nějaký zlato nebo diamanty. Oni se teda blbě těží. Letíme dál. Jinak na 5-3-3 toho je docela dost, jak jistě víte. Salvaging a hlavně ty veškeré optimalizace těch objektů, streamování a takovýhle detaily, aby se zvedly prostě ty FPSK, plynulost hry, líp to využíval potenciál počítače, takže 3-3, pokud zvládne.
žádnou většinu, tak by 5-4-3 měl být dost jakoby zásadní. Dobrý, zatím ta hra neměla tendenci padat. Že mi tady nebylo nic natěžení. To je nějaký divný. Nebo že by to neukazovalo. Tady je docela takový ušnej. Tak to ještě jednou skenujeme, než tak poletíme úplně nějaký jiný měsíc. A tady už ptráky. To čekání a hledání stálo za to. Co tady máme? Neukazuje mi to složení. To je furt to samý. Korundum. No co, až napalíme to. Yeah.
fungování přímo v terénu, protože u základní to teda fungovalo, ale jak to bude fungovat v otevřeném prostoru a ještě s poškozenou lodí, takže... Jsme na tom, viditelný poškození není, ale trup určitě je trošku načutnutý. Ještě nemáme nějaký procentuální vyjádření poškození. Jo, tady už to trošku prská, takže ty efekty tady máme. Takže nám to tady trošku prská. Světla tady ještě nemáme, takže je to lehké poškození. Loď je schopná letu. No, já se zkusím odlogovat a pak se zase naloguju a uvidíme, jestli budu na stejné lokaci. A zkusím klienta úplně vypnout, nejenom do menu, ale přímo úplně ze hry. Takže si vlezu do postele. No a teďka mi držte palce, jestli to bude fungovat. Do hry uvidíme, jestli se proberu zase ve prospektoru ve volné krajině mimo ty základny, ty outposty. Já jsem na to zvědavý, protože u základny se mi to několikrát povedlo. Ale myslím, že ve volném prostoru mimo základny mi to nefungovalo. Takže jsem na to sám zvědavý, jestli to bude fungovat. Jinak já mluvím tak nějak normálně, nešeptám moc, že ne? Nešeptám, mluvím normálně. Tak musel jsem snížit hlasitost hry na nějakých 15%. Když jsou ty efekty střelby a takhle, tak prostě nejsem slyšet, přehluší to můj hlas, takže občas se mi ten hlas ztrácí. No, takže za chviličku uvidíme, jestli se vrátím tam, kam by jsem se chtěl vrátit, na povrch jely. Skřížený prsty. Prsty, ne to druhý. Tak co? Jo, hezky. Jsem v prospektoru. No, tak to je pěkný. Poškození zůstalo. Výborný, výborný. Takže je to v tom stavu, v jakým jsem to opustil. Tak to je výborné. To je výborné, to se mi líbí. Tak už by to mohlo být pořád. Takže opustíme postel. Tak to je super. Si pak můžete vzít jakoukoliv loď, což dělal ten týpek s tím eklipsem. A rovnou se probrat někde v prostoru. To je pěkný. Jinak na kraji Astro občas pirátěj, takže bacha, když jdete opravovat loď. A zrovna je západ slunce, no tak to nám to vyšlo krásně. Tak to jsem teda spokojený. Zdá se, že tady už to definitivně možná s největší pravděpodobností vyřešili. A já mám docela kliku na tyhle ty stmívání a rozednívání, že mi to docela často vychází. No, ten stín jde pomalinku pozvolna. Paráda. Co světla zapnout? No, nemáme zaplý ještě systémy, takže to nepůjde. Teďka to bude výborně. Jinak trošku
upravili trysky, občas ty trysky byly mimo loď, to byl takový bug. Paráda. Tak s tím jsem spokojený. Tohle to se mi líbí. Na mě svítí sluníčko a pode mnou už je tma. I ten stín v té dálce je vidět. Teďka bude vidět na té hoře na tom bílém sněhu. Jo, ještě se tam trošku plápolá. Což je daleko. 600 metrů? Kilometr? No je to pěkný. Tohle to jsou krásný. To si udělám jako print screen. Sice mi to tady ten MSI Afterburner trošku ruší, ale to mi tolik nevadí. Super, měli bychom mít další tři přistávací zóny a asi je tuším další dva měsíce. Tak uvidíme v tom peči 3-3, jak to stihnou. A už se ozývají kolegové. Dobrý. Tak fajn, to jsem spokojený. Já se bojím něco natěžit, aby mě to zase nerozmlátilo. To už bych byl KO. No nic, poletíme do vesmíru. Jestli to půjde, se nemám moc poškozenou loď, furt mi to nějak padá do strany. Je. No, je vidět, že ta loď je poškozená, že to není taková legrace jako vždycky. Někdo z komunity, už nevím, kdo to byl. Měl Gladiuse, nebo co to měl. Taky poškození, křídlo pryč. Taky mu to blblo. Mohl letět jenom 60, Quantum Drive off. Zůstal viset někde ve vesmíru po bitce. Po bitce. V lodi měl díry. Tak a už jsme nahoře, výborně. Podíváme se, no to jsou prostě scenérie. To je nádhera. A pánové, doporučuju ohledně hardwareu. Určitě si pořiďte nějaký slušný domácí kino a hlavně nežeňte to po měděných drátech do těch reproduktorů, ale nebo do toho ovladače. Těch reproduktorů to ženíte optikou, zásadně optikou, to vám o 200% vylepší zvukové efekty a kvalitu celého ozvučení všech her, hudby, veškerého matrošení. Profíci jako je Obi-Wan to samozřejmě vidí, ale já to třeba nevěděl,
neřeknu vám ani kolik let, ale pak mě to kamarád doporučil a nestačil jsem zírat, jaký obrovský rozdíl to byl, když dáte na kvalitní zvukovou soustavu. Já mám Logitech KZ5500, to už mám opravdu tak 10 let. A jak jsem vyměnil optiku, to ještě jsem hrál Battlefield 3, tak najednou to byla úplně jiná hra, byl to jiný zážitek. Tak jo, už jsme ve vesmíru, už jsme opustili atmosféru. Podíváme se ještě do lodě. No jo, trošku nám to tady prská, jsme poškozený. Zkusíme Port Olisar, zkusíme Cryo Astro. Ale fakt musíme dát pozor teďka, kde tam mohli být piráti. Jo, máme to za měsícem, takže tam nepůjde letět. Agents power low. Takže mám poškozený trysky. No nic, tak zkusíme letět někam jinam, jestli mi to umožní, ale mám takový pocit. Mám takový blbej pocit, že to nepůjde. Je to červený. Takže mám poškozenou loď a nemůžu nikam letět. Nemám štíty. Už je to za horizontem. Tak ještě zkusíme něco jiného. Deimar. Ten je modrý, tak tam bych snad mohl odletět. Zatmění slunce. Výborně. To je krásné. To jsem zažil snad po druhý životě. Podívám, jestli se to ani nevejde na monitor. No, to je pěkný. Takzvaný popelavý svit, což je odražený světlo jiných objektů. Jako je třeba úplně u nás, nebo měsíc. Když má jednu stranu schovanou. No. Takže zkusíme doletět na Cryo Astro, jinak ta mapa pořád nic moc, takový je to chaos. Nic moc. Já chci na Cryo Astro. Proč mi to tam nejde? Dobře, tak nejdřív dáme telekomunikační satelit. Co? Poletíme nebo nepoletíme? Tak ještě jednou.
mi se nekouří země. No asi jo. Já mám v kokpitu na hulínu. Přitom já jsem nekuřák. No co? Tak se pojď podívat, já ven skoro nevidím přes ten kouř. Musíme se opravit. No tak to je pecka. Normálně dým, kouř. Sice ten kouř leze i mimo kokpit, což je trošku blbě udělaný, ale vypadá to dost zajímavě. Já se to schválně budu prohlídnout. Zastavíme. Viditelnost, i ty sluneční paprsky, ten můj stín v tom kouři je vidět. No, tak to je pěkný. Co tady? No, pěkný, zhoršuje se to, myslím, že už by ta loď se moc dlouho nevydržela pohromadě. Tak jo, zkusíme se upravit. Žádný pirát by tady neměl být. Všechno, co tady máte, hned teď. Tak to jsme opravili. Starboard collision. Landing successful. Ježiš, kam jedu? Ajajajajajajaj, stoj. Nějak mi to blbne. Už. Dobrý. Mám to upravený. Přistanu. Dobrý. Udělám to, že restartuju systém. Měli by tam být. Ale ten kouř tady furt mám. No nic, no. Tak letíme na Porto Nesar. Landing gear up.
Portu Ulysar si zkusím vzít jinou loď a udělat si třeba nějakou misi. Bože, v tomhle tom za mlžným oparu to se fakt nedá. Displeje blbě ukazuju. No, je to PTUčko, no. Ono to někdy i na live serveru blbne. Dělí. Tak, zavoláme si. Jo, takže asi tady. Výborně. Tak tam zkusím se uplácnout. Výborně, to nový značení se mi líbí. To je hnedka vidět. A toto budou zase vylepšovat a vylepšovat. Ani nepoužívám ten automat, i když bych mohl. Už jsem ani zapomněl, jak jsou ty klávesy. Tak, dobrý. Jo, díky. No, zaplepám, už jsem doletěl. Jsem čekal, že mi někdo někde smahne, nebo že mi to vybouchne při kvantumu. No, takže to bylo dnešní videíčko, gameplay, kde nás nečekaně překvapil Eclipse. Jenom se s náma hrál. Repairování, který se tolik nezdařilo, ale hlavně ten deal a respawn na planetě, to se mi líbilo, že to je funkční. No, sice tady ty FPSka šly dolů, ale bylo to velice zajímavý a překvapilo mě to. Zase mám pěkný video, to se mi moc líbí, pánové. No nic, no, to bylo jedno videíčko a jdu ještě zkoušet něco, to bude když tak další. Takže, to byl Prospektor. A pokus o mining, který se zvrhnul. Takže u dalšího videa a zatím čus.